Dobrý den. Vítejte u třetí části videonávodu určeného pro klubové administrátory informačního systému České rugbyové unie. Dnes se budeme věnovat pravděpodobně tomu nejdůležitějšímu, to, s čím administrátor stráví nejvíc času. A tím je správa klubových členů. Na úvod ještě pár slov k tomu, jak se v rámci informačního systému dělí členové České rugbyové unie. To základní dělení je na aktivní a neaktivní. Aktivní člen je takový, který je přiřazen k některému klubu a ten klub České rugbyové unie za něj hradí členský příspěvek. Neaktivní člen je potom takový, který byl aktivní v minulosti, klub za něj již nehradí členský příspěvek, ale stále ho máme v databázi, to znamená, pokud by se například k rugby vrátil po letech, tak nemusíme tohoto člověka znovu zakládat, ale pouze ho uživíme v systému. Pokud pokračujeme dál s aktivními členy, ty můžeme rozdělit na členy s licencí a členy bez licence. Z pohledu informačního systému jsou s licencí momentálně tři skupiny členů. Jsou to hráči, kteří potřebují licenci, aby hráli, jsou to trenéři, jsou to rozhodčí. Všichni ostatní členové jsou bez licence, jako příklad si můžeme uvést zdravotníky, funkcionáře nebo dobrovolníky, nebo jakékoliv jiné členy, kteří nespadí do těch tří kategorií, ale klub za ně hradí poplatky. Podívejme se nyní, jak členy aktivovat, deaktivovat, případně vytvořit členy úplně nové. Začnu opět přihlášením do informačního systému rugbyové unie a přejdu rovnou do sekce členové, která se nabízí v horní nabídce. Zde v této sekci uvidíte všechny členy, kteří jsou přidruženi k vašemu klubu. V horní části máme členy aktivní, pokud bychom chtěli na spodek stránky, pak tady máme ty členy neaktivní. Ještě než se dostaneme k přesouvání členů z jedné skupiny do druhé, jen si dovolím upozornit, že zde máte řadu zajímavých informací. My jsme v zájmu ochrany citlivých údajů samozřejmě vymazali rodné číslo, věk a e-mail, ale u každého aktivního člena také vidíte, zdali tento člen má nějakou licenci, to znamená, zdali je to hráč, trenér, rozhodčí a pokud ano, tak jaký. A dále tu také u každého jednotlivého člena máte možnost upravovat, případně sledovat jeho nebo její profil. Touto problematikou, úpravou a aktualizací profilu se však budeme zabývat v dalším videu, proto já bych teď přenesl pozornost na to zbývající tlačítko, takový symbol vypnout, zapnout a v případě aktivních hráčů, pokud na něj kliknu, tak tímto krokem můžu hráče učinit neaktivním. Informační systém se mě zeptá, jestli je to, co opravdu chci udělat, takže ještě jednou potvrdím a tímto krokem dostanu daného hráče mezi neaktivními členy. A naprosto analogicky to funguje u neaktivních členů, pokud například se mi vrátil některý bývalý hráč a bude to nový trenér a už je zelený v systému, potom já ho nechci vytvářet znovu, ale chci si ho najít a chci opět kliknout na tlačítko vypnout, zapnout a tím ho aktivovat. Opět informační systém se mě zeptá, chci ho aktivovat a pokud já potvrdím, tak se vytvoří žádost, která jde na sekretariat rugbyové unie a je to žádost o aktivaci člena. Tyto žádosti potom můžu sledovat v části, v sekci, která se jmenuje žádosti a konkrétně prodloužení. Já jsem tady kliknul a momentálně zde není žádná aktivní žádost o reaktivaci člena. Pokud by byla, tak bych je tady samozřejmě viděl. Ovšem můžu tady vidět případně zamítnuté žádosti z minulosti a také žádosti, které byly schválené. Pokud ovšem ke mně, řekněme, přijde, nám k nám do klubu přijde úplně nový hráč, může to být i nějaké dítě, které samozřejmě není mezi těmi neaktivními členy, potom já musím vytvořit člena úplně nového. To učiním opět tím, že si tady vedu seznam žádostí a přejdu do skupiny členství. A zde pokračuji tím, že vytvořím novou žádost, vytvořím novou přihlášku ke členství a následně vyplním formulář. Jeden z prvních kroků, co musím udělat, je určit, o koho jde. Jak jsme se bavili, může to být někdo bez licence a pak jsou tady licencovaní členové, hráč, rozhodčí, trenér,
tak udělejme si příklad, že přišel malý chlapec, který absolvoval prohlídku se zátěžovým testem a ta licence mohla být udělena, tak samozřejmě já tady musím naskenovat danou prohlídku, to znamená, vyberu soubor z počítače, který tam následně nahraju. Zároveň musím uvést, kdy byla ta prohlídka vystavená, tak řekněme, že to bylo 1. 11. ledna letošního roku. A potom mezi povinnými údaji je jméno příjmení. Řekněme, že chlapec se jmenuje Bivoj Chlupatý, narodil se 10. října 2009. Státní příslušnost česká, rodné číslo vyplním. Abych to urychlil, tak si smyslím nějaké rychlé číslo, je to muž. Povinné údaje, které musím vyplnit, je to místo trvalého pobytu. Praha, Papežská ulice 101, poštovní směrovací číslo. Můžu vést telefon, jelikož tohle ještě není zletilý hráč, nejsem povinen vyplňovat e-mail, ovšem jsem povinen vyplnit zákonného zástupce a kontakt na toho zákonného zástupce. Korespondenční adresa se neliší. Co jsem povinen, je opět nahrát fotografii. Celé jednoduše využiju nějaký soubor, který mám uložený. Fotografie by měla být taková, že je vidět ne pouze obličej, ale rovněž ramena, neměla by být tam žádná pokrývka hlavy, takže tahle ta fotografie to úplně nesplňuje, protože nejsou vidět ramena. Ale to jen pro ilustraci a potom jedná se o nezletilého, to znamená, já musím vyplnit také jméno a příjmení alespoň jednoho zákonného zástupce. A rovněž na něj musím vyplnit i kontaktní údaje. Vyplním e-mailovou adresu ve správné formě a potom i telefonní číslo. Tak druhého zákona zástupce v tomto případě přeskakuji, ještě můžu nechat nějakou poznámku a následně můžu hráče vytvořit. Mezitím však jsem byl upozorněn, že telefonní číslo je ve špatném formátu. Já to zkusím vymazat mezery. Teď už je rámeček této buňky zelený, můžu pokračovat a hráče vytvořit. Tím se vytvořila žádost a opět je to žádost, která půjde na sekretariát a jakmile bude zkontrolováno, že zdravotní prohlídka je v pořádku a všechny náležitosti jsou vyplněny, potom bude tento člen aktivován. To znamená, já zase si můžu zkontrolovat, zdali ta žádost je odeslána, jdu do žádosti členství a zde již vidím jednu vytvořenou žádost. A to je právě Bivoj Chlupatý. Do přehledu licencí se dostanu neúplně překvapivě tady pod tlačítkem licence. Jakmile přejdu myší na toto tlačítko, vyjde mi seznam a můžu se zvlášť podívat na licence hráčů, trenérů a rozhodčích. Pro klubové správce dává smysl se dívat pouze na hráče, a to z toho důvodu, že trenérské licence a licence rozhodčích jsou spravovány centrálně. Proto jako další krok kliknu na tlačítko Hráči. A zde již vidím seznam aktivních hráčů a stav jejich licencí. Jak jsme se bavili, jsou tady tři barvy. Zelená označuje ty aktivní hráče s platnou licencí, šedá s licencí, která již není platná. A pak je tady oranžová licence, jejíž platnost brzy vyprší. A nyní si ukážeme způsob, jak v informačním systému můžeme zažádat o prodloužení hráčské licence. Uvedeme si to na příkladu tohoto hráče, jehož licence vypršela 17. února 2023. Dá se říct, že hráčská licence je navázána na platnost lékařské prohlídky. To znamená, aby tento hráč opět mohl být aktivním hráčem, musí si udělat lékařskou prohlídku a my následně musíme tuto prohlídku nahrát do systému a zažádat o prodloužení licence. V čem mi informační systém může pomoct, je, že můžu zmáčknout tady tlačítko upomínka, čímž se vygeneruje e-mail, který danému hráči, případně jeho rodinnému zástupci, zašle informaci s požadavkem o podstoupení lékařské prohlídky.
Nyní předpokládejme, že já jako klubový správce tuto lékařskou prohlídku mám k dispozici, mám ji naskenovanou ve svém počítači a chci zažádat pomocí informačního systému o prodloužení licence. V tom případě kliknu zde na zelené tlačítko člen, sjedu v profilu až dolů a zde mám tabulku s přehledem udělených licencí. Mě zajímá hráčská licence a chci ji prodloužit, takže ve sloupci akce kliknu na tři tečky, zmáčknu prodloužit licenci a zde po mně informační systém chce, abych specifikoval informace o lékařské prohlídce a zároveň nahrál její sken. Takže šlo o lékařskou prohlídku se zátěžovým testem, já nahraju naskenovanou lékařskou prohlídku a nakonec i zadám, kdy byla prohlídka vystavena, což je velice důležitá informace, od které se odvíjí platnost licence. Jakmile všechny tyto údaje vyplním, zmáčknu tlačítko nahrát a tím se vytvoří žádost o prodloužení licence, která jde na sekretariat České rugbyové unie. Všechny tyto žádosti poté můžu sledovat tady pod záložkou žádosti v sekci licence, kam si teď kliknu a všechny tyto žádosti bych viděl v této modré tabulce. Jelikož jsme v ostré verzi, já jsem tuto žádost neposílal, ale můžeme se podívat, jak by to bylo v testovací verzi, ve které jsme teď, kde jsem jako správce Olomouce a takto bych zde viděl tuto žádost o prodloužení licence. Jakmile bude žádost schválena, hráč se mi přesune do zelené tabulky schválených žádostí, v případě odmítnutí ho uvidím tady dole v červené tabulce. Ostrašení hráče se provádí v hráčském profilu. Tam se můžu dostat z licence, hráči a následně vstoupím do profilu daného hráče, kterého chci ostaršit. Zde potom mám tlačítko ostaršení omlazení, což mě dostane do nového okna, kde mám již předvyplněné hráčské údaje z profilu. Neupravuj. Jediné, co mě zajímá, je nastavit, do jaké kategorie daného hráče chci ostaršit. V tomto případě dejme u 18. A dále musím nahrát dokument sportovně technické komise o ostaršení, který následně šlu nahrát. Stejně jako u licencí a členství, přehled mých žádostí o ostaršení najdu zde žádosti o staršení o omlazení. Zde jsou aktivní žádosti, schválené, případně odmítnuté, najdu níže. Přestup hráče se v informačním systému skládá ze tří kroků. V prvním kroku vyplňuje žádost tým, do kterého má hráč přestoupit. V druhém kroku tuto žádost musí schválit současný tým hráče a v třetím kroku musí celou transakci potvrdit rugbyová unie. Na následujícím videu si ukážeme, jak tento proces vypadá v informačním systému. V našem příkladu vytvoříme žádost o přestup hráče z Prahy do Olomouce. Začíná tedy s klubový správce Olomouce, který musí vyplnit žádost o přestup tohoto hráče. To udělám tak, že půjdu do záložky žádosti, přestupy. Zde mám zájem o nový přestup. Najdu hráče Prahy, o kterého mám zájem. Kliknu na tlačítko vybrat. Předvyplní se informace o profilu a pak tady máme, z kterého klubu do kterého klubu má hráč přestoupit. Můžu ještě přidat poznámku. Jakmile kliknu na tlačítko vytvořit, vytvoří se žádost o přestup. A tu můžu sledovat i pod záložkou žádosti v sekci přestupy. Mám zde žádosti čekající na potvrzení druhé strany, to znamená týmy Prahy, a mám tady hráče, o kterého mám zájem. Nyní jsem se převtěl do role správce klubu Prahy, tedy současného klubu hráče, který by měl přestoupit. A je teď mojí úlohou, abych se k přestupu vyjádřil. Jdu proto do záložky žádosti a sekce přestupy, a zde jsou žádosti čekající na potvrzení mého klubu. Kliknu na žádost a zde, podobně jako v případě Olomouce, vidím přehled přestupu. Já tady akorát ještě mám vyjádření žádosti. Takže tady můžu napsat nějakou poznámku, jen ať jde, a tuto žádost schválím. Nyní, když se podívám na přehled přestupů, tak tento hráč se mi posunul do tabulky žádostí čekající na potvrzení
České regulové unie. Jakmile k tomu dojde, přestup je v informační systém kompletní. Dovolím se ještě připomenout, že veškerá pravidla, která regulují přestupy a hostování, jsou na stránkách České regulové unie. Najdeme je pod záložkou ČSRU. Celkový přehled předpisů a přestupní řád. Posledním typem žádostí jsou hostování, která do určité míry fungují stejně jako přestupy. Na ty se však podíváme ve zvláštní kapitole tohoto videonávodu. Pro dnešek je to všechno, já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u příštího dílu, který se zaměří na aktualizaci informací jednotlivých členů.